Velmi vám děkuji, že jste mi umožnili vás všechny oslovit a jsem velmi ohromen tím, co dělá vaše hnutí. Pravděpodobně jsme již překročili řadu hranic a dostali se na úroveň snížení kvality života, protože jsme zničili tolik divoké přírody. Ale čím více budeme pokračovat v ničení rostlin a zvířat, tím více budeme zhoršovat náš život. Jsem si toho vědom. Vidím závažnost problému. Za prvé, když se podíváte na ve Spojených státech, existuje mnoho typů biotopů. Staré lesy, pobřežní písky, dunové biotopy, které jsou překvapivě rozmanité a biologicky zajímavé, mokřady, a to jak sladkovodní, tak mořské, a pak divoké a volně tekoucí řeky. A ve všech těchto kategoriích biotopů jsme zničili asi 90%. 90% toho, co tam bylo před 500 lety. Když se podíváte na deštné pralesy, přičemž podle posledních údajů, které jsem viděl o Amazonii, tak jsme zničili asi 30% Amazonie. A tempo, jakým pokračujeme v ničení amazonského deštného pralesa, se zvyšuje. Takže to je obrovský problém. V některých zemích, jako je Madagaskar, kam jsem cestoval a dělal výzkum, Madagaskar přišel o více než 80% všech svých původních lesů. A s tím se ztrácí spousta rostlin a živočichů, kromě velkých stromů i všichni tvorové, kteří v nich žijí. Ukazatele jsou tedy otřesné. Evropa zničila většinu svých původních lesů. Blízký východ zničil libanonské cedry. V Africe rychle ničíme lesy. Čínský projekt nové hedvábné stezky k ničení divokých biotopů ještě přispěje. A na Zemi není místo, kdyby k tomuto nedocházelo. Pokud tedy zničíte les, způsobíte tím vlastně sucho v závětří lesa. Zničíte tvory, žijící v lese. Rostliny, zvířata a rostliny, které by mohly být zdrojem nových léků na léčbu strašlivých nemocí, jako je rakovina. Vždy je užitečné si připomenout, že asi polovina všech léků, které dnes na světě používáme, pochází z planě rostoucích rostlin a zvířat. Všechny naše potravinářské plodiny pocházejí z planě rostoucích rostlin a domestikovaná zvířata z divoce žijících zvířat. To, co děláme, se nedá obnovit. Nelze obnovit vyhynulý druh. Je pryč a my se musíme smířit se ztrátou. Vymírání urychlujeme zhruba 1000krát. Nebo mnohonásobně rychleji, než by k němu došlo přirozeně. Záměrně, vědomně a krutě tedy způsobujeme vymírání obrovského množství rostlin a živočichů rychlostí, která daleko převyšuje takzvanou přirozenou rychlost vymírání bez možnosti obnovy. Pokud vykácíte tropický les, který rostl tisíce let, nebo sekvojový les, nemůžete ho obnovit v žádném věrohodném časovém horizontu a rozhodně ne za života vašeho, vašich dětí a vašich vnuků. Je to pryč. Země je v rovnováze. Balancuje na bodu rovnováhy. A my se teď můžeme vydat jedním nebo druhým směrem. Jde o to, že nemáme moc času. Pokud nezačneme dělat správná rozhodnutí v příštích několika letech, tak bude pozdě. A pak se celý systém zhroutí, civilizace skončí
a skončí celé představení. Takže vše závisí na nás. Myslím, že děláte přesně to, co by lidé měli dělat, aby něco změnili. A přeji vám hodně úspěchů, protože pokud nebudete úspěšní, nebude žádný svět.